vypadá Valašský kroj, ovšem brzy k němu asi bude muset přibít trochu žluté a zelené barvy. A z tribun znovu hřmí jedna z oblíbených písní vsetínského stadionu, Vysoký Jalovec. Takových chorů jsme bývávali pouze při přenosech anglické ligy nebo nějakých utkání ve fotbale z Anglie. A Hruška to zkusil sám, Sušen, Vsetín vede 2-0. Sušen Selfický, ještě Tomáš Sušen, Vsetín vede 3-0. 200% teď. Zvyšuje na 3-0. Jakéž tečovaná střela Davidem Hruškou. Ten Selfický míří na střídačku. Ta prohrávají 0-4. Začíná teprve 15. minuta zápasu. Kapusta individuálně skvěle disponovaný a nenechal Bartu ani šáhnout na kotouč. Co teď udělal pardubické obrany závodní dráhu a kužele. A pardubičtí si berou time, aby tady tento vsetínský příval zastavili. Stadion na Lapači začíná skandovat 10-10. Znovu David Hruška v náporu. A znovu se dostal až ke střele. Teď ještě Haščák. Sršeň. 6-0. Tomáš Sršeň. Jestli je to vůbec možné, tak se mi zdá, že stadion na Lapači je ještě více zaplněn než včera. Kluziště je doslova obsypáno diváky ze všech stran. A teď zachránili, ale ještě pozor na Srdínka. Michal Tomek. A je to 1-0. Zadák. Galkin. Je to 2-0. Andrej Galkin dává druhý gol. Tak je to Ryšánek a tohle je Valašsko. Tohle je prožívání zápasu tady na stadionu na Lapači. Jaškin do pita tečoval. Je tu bitka na modré čáře mezi Stantěnem a Prorokem. Kapusta obchází Jonáka. Nakonec zašel do pitu a je to 3-1. To byla nechytatelná bomba. A znovu Vysoký Jalovec. Znovu Jiří Weber. Do pita úplně sám Tomek. A Prosek výborně zastavil. Se dostal fantasticky přes Beka, tak potom vynikající zátor brankáře Trusko. Němu Staviania, Ryšánek obchází Staviania a Čechmánek zachytil. Víte, jak elegantně obecného, zkušeného Antonína Staviania, to se stalo sám vůbec poprvé ve finále a v pozici klečícího střelce trefil. Pita jde sám na prázdnou branku a je to rozhodnuté, do Pita dává gól na 4-2. Diváků ve Vsetíně a po druhé slaví vítězné finále. Pasovat tu Valaši jdu, ligu vyhraju. Hey!
myslím, že diváci, že tady jsou fantastičtí, že asi u nás nemá období a že jak jsme přijeli z těch Vítkovic, tak byl plný zimák, dneska byl dneska zase plný zimák a je to fantastický a myslím, že je radost pro takový publikum hrát. Přehrál jsem na moc stadionech, hodně zápasů jako trenér, jako hráč, ale to, co předvádí naše publikum, všichni nám ho můžou závidět. Setinští hokejisté totiž dělají Valašsku jenom a jenom radost. Vyprodaný stadion na Lapači už čeká jenom na to, až začne dnešní semifinálové utkání. Stantien, Vlách, na druhé straně mu jde Tomek. A Tomek i přes ten blok bránícího. Protější tyči oka. V této situaci byl brankář musel předjet i na brankoviště. Se hra posunula o několik metrů do sestřického plošného pásma. Ta čárovi teď rozhodli, tak jak rozhodli. Setín se rozhodně nemusí bát o budoucnost svých fanoušků. To věkové složení v hlediště je opravdu přepestré. Jsou zde fandové, kteří si na to své místo chodí už od třetí nejvyšší soutěže od druhé ligy. Jaškin. Sašeň ještě. A v Setín vede 1-0. Tam. Ale vypadá to, že branka byla docílena o hlavu nebo obličej setínského hráče, který zůstal ležet. Tak to by... toho důvodu je právě branka uznána. Celku pochopitelně hodně otřesen. Tady je ta příležitost, kterou měli Pardubičtí na srovnání. Kábrt hledal mezeru. Haščák má tam Hruška, má tam právě Haščáka. Hruška to zkusil sám, Sušeň. Setín vede 2-0. Tomáš Sršeň po průniku nového muže na hřišti Davida Hrušky zvyšuje v polovině 10. minuty. Haščák se Sršněm, teď 2-1, Haščák! Dušan Salfický, ještě Tomáš Sršeň, Setín vede 3-0 a Tomáš Sršeň je hrdinou při nejmenší první třetiny. 6% teď zvyšuje na 3-0. Přitáhl Tomáš Sršeň. Přestože Josef Beránek svlékl valašský kroj a oblékl si frak, který nosívají tučňáci. Zdá se, že v setínské ofenzivě to vůbec se neubralo na důrazu. Jakéž tečovaná střela Davidem Hruškou, Setín vede 4-0. A to máme odehráno teprve 13 minut a 38 vteřin. Dušan Salfický míří na střídačku. David Hruška hodně šikovně se tam prosadil před pardubickou brankou. Hruška si zasloužil za ty akce, které předvedl před druhou a třetí brankou. Prohrávají 0-4. Začíná teprve 15. minuta zápasu. Kapusta individuálně skvěle disponovaný a nenechal Bartu ani šáhnout na kotouč. Tomáš Kapusta si teď udělal z pardubické obrany závodní dráhu a kužele. Libor Barta dříve, než si vůbec stačil ohmatat kotouč, osahat kotouč, loví ho spoza svých zad. A
Pardubičtí si berou time, aby tady tento vsetínský příval zastavili. Stadion na Lapači začíná skandovat 10-10. Plášek zkusil to individuálně proti Stavěňovi, takže se neprosadil, takže Vlach může znovu proniknout do pardubické obrany a málem se dostal do šance. No. Znovu David Hruška v náporu a znovu se dostal až ke střele. Teď ještě Haščák, Sršeň, 6-0. Na tuhle třetinu budou chtít Pardubice hodně, hodně rychle zapomenout. Minuta a 7:4. Ještě zbývá odehrání v první třetině. Vsetínským stadionkem se nesou osvětné korály. Dobře víte, že ve včerejším prvním utkání série porazil Vsetín na domácí půdě Celek Vítkovic 3-1 a ujal se vedení v sérii 1-0. Ve Vsetíně se hrál 10 minut krásný a rušný hokej bez branek, pak ale překonal Pruska Alexej Jaškin. Hned v úvodu druhé třetiny znovu dokázal svoji obrovskou cenu a vůči úlohu Rostislav Vlach, který zvýšil na 2-0. Po řadě šancí na obou stranách přišel v polovině utkání třetí vsetínský úder. Výtečný obránce Jan Srdínko našel přihrávkou přesně Andreje Galkina. 3-0. O pouhých 54 vteřin později, ale od modré čáry bombou porušil Čechmánkovou neprůstřelnost Dmitrij Jerofiev. Ale to bylo všechno. Domácí už vítězství 3-1 udrželi. Na schodech, na přístupových chodbách, na tribuny, všude jsou diváci ve Vsetíně. Stadion na Lapači je přeplněný. Jaškin. Sršeň. Z podobné pozice jako včera při první brance. Kratěná. Kapusta po chybě Tomáška. Stále Tomáš Kapusta a bude se vylučovat. Tomek. Vlach. Stantien. Ještě Tomek. Poslední kvíli Jerofiev. Stavěňa. A skvělý prosek. Ještě Antonín Stavěňa. Tak teď zachránili, ale ještě pozor na Srdínka. Michal Tomek. A je to 1-0. To byla obrovská kanonáda, kterou předvedli vsetínští, vynikající první akce Rosti Vlacha. Natáhl se tam, ano. Stantien, ano. Roman Stantien. Jeho vzorem je, jak jsem říkal včera, Bobby Clark. Roman Stantien. Rozhodčí Kolísek označil tento faul jako držení. Až se po té hladké hlavě Romana Šimíčka svezla přilba, tam nějaká okamžitá indispozice, protože na své místo už se René Ševěček vrací a Ryšánek. Tomášek. Tyčka. Branky Romana Čechmánka. Podívejme se ještě jednou na tu ošemetnou situaci ve vsetínském brankovišti. Ano, kotouč se skutečně odrazil od patky ani důležitého náskoku. Teď je tu Andrej Galkin. Dále Galkin, je to 2-0, Andrej Galkin dává druhý gol. Ruský kníže Andrej ve vsetínských službách obstřelil Kumstáta. Já myslím, že to byl čistý zásah a tentokrát a přijímá gratulace především pak tento muž střelec Andrej Galkin. A je to znovu to fluidum první třetiny stadionu na Lapači. Dá se to vydržet celý zápas v tomhle tempu? No, tak já si myslím, že když si vzpomenem na leto, tak se to musí dát vydržet. No, co jsme v lete robili, tak musí se to někde zúročit a teraz je ten nejvhodnější moment. Je tu celá řada bývalých současných hokejistů. Mihl se tady Svatopluk Herman, jeden z hrdinů finále z roku 93. Je tu dnes i Horst Valášek. Ženy, děti, babičky,
To všechno je sešikováno za mužstvem ze Vsetína. Tomhle je neodstavitelný, Ševěček ho nedokázal vyvést z rovnováhy. Ano, ten kotouč se skutečně trošku smíkl. 2-1, Vítkovická šance, Moravec a Prokopěv. David Moravec, je to 2-1. Vsetínští fanoušci odpovídají tiskotem, Kysela teď natlačil Vébra. Tak je to Ryšánek a bude se vylučovat. Pod pokutou 5 000 korun je zakázáno oholit si tento mohutný knír ve vsetínském mužstvu. Ješky u kotouče posílá dopředu Kapustu. Kapusta obtází Jonáka, nakonec našel do pytu a je to 3-1. To byla nechytatelná bomba přímo do horního růžku. Klubna v obrovské šanci a Čechmárek kryje ještě dorážka Moravce. Jonák. Znovu Jiří Weber. Do pita úplně sám Tomek. A Prusek výborně zasáhl. To byl skvělý zátrok vítkovického gólmana. Krajzo. Před brankou je úplně volný. Roman Šimíček a je to 3-2. Který láme tu jedničku na kontě Romana Čechmánka. Roman Šimíček dává takto svůj čtvrtý gól. Vítkovického mužstva je to 3-2. Žid. Kapusta dopytá, Kratěna. Kombinace s Lukem, Kratěna a Prusek. Zachránil pro Vítkovice. Se dostal fantasticky přes beka, tak potom vynikající zákrok brankáře Pruska. A tady je Roman Ryšánek, proti němu Staviania. Ryšánek obchází Staviania a Čechmánek zachytil. Jerofiev pálí pouze do pity, do pita jde sám. Na prázdnou branku a je to rozhodnuté, do pita dává gól na 4-2. Tam předvedl vynikající silovou akci, protože byl hákovány ze zadu, přesto se vytrhnul, dostal kotouže za červenou čáru a potom s jistotou skoroval. Ale 59-32. Ještě bych upozornil na tu akci Rostivlacha, který nevyhodil kotouč ze černé čáry, což někteří hráči by udělali. A jenom dloubnul kotouč do středního pásma a tím umožnil vlastně tady tuto akci. To jsou vsetínské zkušenosti. Dopita dal 7. gól v play-off, stává se nejlepším střelcem. Vsetín znovu využil domácí prostředí, fantastickou kulisu diváků ve Vsetíně a podruhé slaví vítězné finále. Znovu rozhodl vsetínský nástup, první třetinu vyhráli domácí 2-0. Vítkovice splnili svůj plán odehrát mnohem aktivněji, agresivněji druhé finále tady ve Vsetíně a přece prohráli. To dokazuje kalibr vítězů. Rány Andreje Galkina, který skoroval v každém utkání finále, a Tomáše Sršně zvítězila Petra ve Vítkovicích 2-0. Přestože Vítkovice výrazně přispěli k úrovni finále, vyhrál mistr vůbec poprvé 3-0 na zápasy. HC Petra Vsetín zvedal jako 5. klub v historii ligový pohár po 3. za sebou. Vsetínský zimní stadion na Lapači byl zaplněn do posledního místečka i ve čtvrtek. 3 dny poté, co hokejisté zdejšího klubu Petry Vsetín získali ve Vítkovicích svůj 3. mistrovský titul.